Získání ekoznačky je podmíněno absolvováním nezávislého posouzení, které je v režii Cenia. Vše však začíná již mnohem dříve u samotných výrobců a poskytovatelů, kteří se pro certifikaci rozhodnou. Ti musí nejprve ověřit, zda spadají do některé z 25 certifikovatelných kategorií, jejichž seznam jsme si už představili. Následuje ověření souladu s pevně danými kritérii. V některých případech je zapotřebí jejich splnění prokázat laboratorními testy zaměřenými na ekologický původ či účinnost. Pokud vše souhlasí, je nejvyšší čas vrhnout se na sepsání samotné žádosti. Vše lze konzultovat přímo s odborníky z Cenia. Po odeslání žádosti probíhá nejprve kontrola formálních náležitostí. Žadatel je případně vyzván k jejich doplnění. Následuje ověření způsobilosti, včetně inspekční návštěvy v provozovně. Když je vše v pořádku, získává žadatel oficiální certifikát v podobě zvolené ekoznačky. Tu může například umístit na obal výrobku, používat v rámci reklamy nebo přiložit jako potvrzení udržitelnosti v rámci tzv. Zelených zakázek. Zajímá vás víc o ekoznačení? Podívejte se na www.ekoznačka.cz.